Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Pokračujeme v obléhání Middenheimu. Musíme totiž pokročit v našem rozdrcení říše, neb je to jeden z našich úkolů této kampaně. Jak jsem koukal, zimní zub jsme už zničili, respektive zapojili do naší frakce. A zbývá nám tak říša Bretonie. No, na říši teďka tak nějak jako lehce pracujeme. Respektive nám pomáhají asi bestie, evidentně. Budeme víc snadnou. No, ono to teda říši jako bere tohlensto říši, no. Ona říše je jako tohlensto. Akorát to jsou jakoby samostatní knížectví v téhle hře, takže my musíme zničit tohle, no. Jedno, jestli bude stát Marienburg nebo Middenheim, ale musíme zničit Altdorf a případně další sídla jich. A zajímavé, že nevzali Eilhard, že to nechali Marienburgu. No a pak samozřejmě musíme jít na Bretony. To bude zajímavé. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat. Určitě musíme vylepšit Troga. To mimochodem posuneme, nebo dáme, odklikneme další kolo. Musíme vylepšit Throgovu armádu. Pravděpodobně bych to viděl asi na to, že no, tady budou mít ještě někde sídlo, parchanti. Že Throgovu armádu, že tyhle dvě armády budou jakoby naše nejlepší, nejvylepšenější, jak se tak hezky česky říká, a je to úplně hrozný. Ale dobrý. A s těma budeme dělat nájezdy na ty velký sídla, to by mělo být v pohodě. A pak vybudujeme armádu ještě, uvidíme, jestli na to budeme mít penízky. Vybudujeme armádu pro asi Strykara, ne, to je, kdo to je, Surta Ek. Pro něj vybudujeme armádu, která se postará o tyhle ty malá sídla. O tyhle menší osady, tady zbývá už jenom Norden. Ale heleme se, ještě někde Wolfenburg, to musí být tady někde, to jsou... Kdo to je? Ostland. Jo, no mimochodem, Middenheim byl také v knihách. Byla tam, v čem to bylo? Zabíječi draků. Kdy, zabíječi démonů. Kdy letěli do někde odsaď. Odkud to letěli, ty bláho. No každopádně letěli do Middenheimu, kde nabrali Ulriku. A Middenheim je město v horách, nebo respektive ve skalách, kam se nedá dostat jinak než právě vzduchem. Případně mám takový pocit, jsou tam nějaký takový malý úzký stezky. Samozřejmě, což je docela náročný. Takže je taková jakoby, je to taková nedobytná pevnost. No a on je tady umístěn tak jakože... Někde v údolí v podstatě. Tak nevím, jestli to je úplně... Jo, oni pak letěli do pevnosti Strahov. No, to je... Známá místa tady jsou všechna. Co tobě bychom pak dali? Spousta věcí bychom ti asi vylepšili. Přeměna kovů. Pokřivená architektura. Nakladná stav budou soumrtka. To je, já mám vždycky štěstí, že toho joudu, kterýho mám v armádě, tak on by byl lepší jako podpora někde v zázemí a podporu v zázemí bych měl zase spíš dát do armády, no. Zlatí psi Geheny, jo, to si dáme. Tak, ty máš co? Ty nemáš nic? Kdo to má? Dragruld, OK, tomu dáme hořící hlavu, to je jasný. Dobře. No my musíme dále čekat, protože nám nic jiného nezbývá. Můžeme přepnout do... Ne tábora nájezdníků, ale jo, tábora nájezdníků. On to má takhle... verbování. A to je jenom globální, že jo? A ne, nebudeme teďka nic verbovat. Počkáme si, budeme šetřit chvilku. Kolik z toho získáme prachu? 21,5 tisíce, to je dobrý. A 10 tisíc, to je dobrý. Gorsel už zase byl zničen, nebyl zničen, co? 33, 18,
33, hezký. No, Marienburg by samozřejmě měl být nejbohatší, protože Marienburg je přístavním městem, kam jezdí všichni obchodníci, takže zámořští, takže tam by samozřejmě měl být největší bohatství ze všech. Co máme ještě za úkoly? Zařaď jo, ty čtyři, berserkři. Kolik já mám? Tři tam mám, že jo? Dva. Jako Wulfrikova armáda není špatná. Já si myslím, že Wulfrikova armáda je celkem OK. Kolikže já musím? Čtyři, že jo? Ne, to nevím, to se mi tam... A tak můžeme to tam dát a zase jenom zase vyndat, no a to je taková otrava s tím. Pojďme to odkliknout. Co tady zdržuju s tím zbytečně moc dlouho. Počkej, to je Hochland nebo jsou to... to je Hochland, že jo? To je Vysočina, jasně, Hochland. A heleme se, tady jsou další bestie. Doufám, že se... Tyhle, tady je Kazrak, tady jsou bestie. Tady jsou... Kde jsou bestie další? Tady byly někde bestie. Tři kmeny bestí. Je masakr. Jak jsme na tom? Třeba mám aspoň ještě věž, tuhle tu. Jinak by to mohl být trošku větší masakr, než bychom si přáli. Penízky 1331, tyjo, kdy jsme to vzali? Se nám něco asi postavilo. Já bych mohl stavit věcí, to je fakt neskutečný, kolik já bych toho mohl stavit. Ale... necháme si... Hele, Surta, jak má bod? Ne, to jsem nechtěl. Kde to je? Kde se to vrací? Kde se to vrací? Tady to bylo někde? Jsem slepej nebo? Jsem asi slepej. Tady. Co jsem to dal? Jo, pro lovce. No, bláho, tobě dám asi něco jinýho. Náklady na verbování jednotek, hele, to ti dáme, protože ty budeš verbovat armádu. V budoucnu někdy, takže abys to měl. Bávám se, abych tady neobléhal to sídlo, ten Middenheim, příliš dlouho, tak aby se zmohly nějaké síly odporu. Jo, a vidíte tady sami, že ve Warhammeru 1 na mě nezautočí ten obránce. Jasně, je to marný, že jo. To je samozřejmě, ale Warhammer 2 by na mě už utočil. Jo, kdyby tohle byl Warhammer 2, tak by na mě ten jejich obránce už utočil, i když je to marný. Je taky zvláštní. Samozřejmě tady je zase blbý, že tady nikdy neutočil, jo. Tam zase utočí pořád, tak je to takový... nevím. Hele, já na to peču, zautočíme, máme mamuta, máme troly, beranidlo úplně asi nepotřebujeme. Potřebujeme, ty pušky. Boris Smrtonož, já bych to dal automaticky, to by pro nás bylo asi lepší, ale pojďme to vybojovat. Myslím, že za Norsku jsme neměli bitvu nějak dlouho, ne? Nebo, ne, měli jsme vlastně, měli jsme, že jo. Měli jsme tu úkolovou bitvu. No, ztráty budou, ale to budeme muset přežít. 10 je docela málo. Ač naše magické síly nejsou největší. Nebo spíš lidé, kteří jimi vládnou, tak 19 už je lepší. Norska! Ahu! Ahu. Zautočíme z dvou směrů, jako vždy. Mamut bude hrát naše beranidlo. To je, myslím, že asi už teďka jasný. Marderští šampioni. Ale pojďte sem. Je to... Zautočíte na tuhle stranu. A mám kopíníky, co? Kopíníci zautočí na tuhle stranu. Ne, kopíníci zautočí na tuhle stranu. A vy zautočíte napravo od brány a vy zautočíte takhle. Jasně, dobře. Tak,
Jestli vy zůstanete tady společně s našimi vlky a pejsánky, trolové se pustí pak za mamutem, vyrazí. Wulfric, ty už máš koně, co, že jo? Ne, nemáš. Ty už nemáš koně, ty jo. S kým si to pletu? S kým si to pletu? S kým si to pletu, že máš koně? Nemáš koně, akorát... Jo, on je tady, aha. Já jsem si říkal, ty taková záře tady nad ním. A to je tenhle ten Jouda. Ti dám šejmana, ty šejmene. Ty půjdeš sem, hle. No, otázka, on nevyjde nahoru, když má koně, že jo? Může se sednout koně? Proč nemůže se sednout koně? Já chci, aby uměl se sednout koně. Tak. Šéman. Šéman. Oštěpy, hoši, s váma. Vy pomůžete jim. Tak. Toť asi připraveno na této straně. Zahájíme bitvu. Ahu, norská. Ten mamut bude rychlejší jak beranidlo. Krutý mamut. A to je krutý. To vám teda povím. Kde on má všechny jednotky, ty bláho? Tady teprve, oni se ještě nezobrazili. Okay. Tady nám přichází posily. Throgovy posily. Throg zautočí na bránu. To bude sloužit jako beranidlo. Vpřed! Střílí po nás, po našich věžích. Já bychom mohli poslat i troly. Střílí po mamutovi. Au, au, au. Mamuta to šimrá, mamutovi to nic nedělá. Pojďme. Trogu, kde seš? Kde ti mám? Tady. Zautoč na tohle. Mamut dostává trošku na budku. S tím se trošku počítalo. Jak to vypadá s branou? 12%. Pojďme sem. Jestli zůstanou. Máme naše pesánky. Vy vylezte sem. Ne, vy sem. Vy sem, tak. Vy sem. Vy sem. Proč takhle blbě? Proč ne sem? What the fuck? Tak, co se děje tady? To nemůžeš seslat? Jo, úžasný. Wow. Vpřed! Mamute, probí to tam! Nahoru. Zautočte na ně. Nahoru, nahoru, výborně. Wulfrico! Probito! Výborně. Nemáme toho našeho hrdinu. Sem, sem. Tady to vypadá jak? Srok to tam bourá.
lezou nahoru naše jednotky. Útok! Flagelanti tady. Ulfriku! Rozdrť tě. Můžeš to zautočit nahoru? Nemůžeš to zautočit nahoru, co? Kde máme ještě jednoho? Jdeme na ně, jdeme na ně! Pohyb, pohyb, pohyb! Před! Uvolněte to tady! A je dostávají berserkři na prdel těžce, pomožte jim! Co máme zde? Píníky? Probíte se vpřed na bránu! Wulfric to tady žene. Zautoč na Borise smrtonoše, Wulfriku! Co bojezců? Oh. Ty kráso. A je pocit, že Wulfric má trošku převahu. A určitě bude mít převahu, když mu dám odolnost vůči zranění. Pojď, mamute, kam jdeš? Jdeme, jdeme, jdeme! Vyčaruj to lepko! Ah, jo, hezky! Hezky! Chtějí zautočit na Wulfrika! Nemožněte jim to! Co je tohle, co? Kanony! Mamute, znič kanony! Trolové proti kanónům! Útok na kanóny. Čelní útok proti kanónům. Nemají tušení, absolutně. Absolutně neví, co se na ně řítí. Hahaha. Tady pálej na někoho, na naše vojáky, dobrý. Ale myslím, že dopálili. Někdo ní kopl. Jo, oni ještě plivou takhle mráz, ty kráso, to je dobrý. Vítězství, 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 tady pěchota utrpěla nějaký ztráty, to je... To je... Cena, to je oběť za... Jak to, že furt střílí ty věže? Protože furt jsou obsazený. To je cena... Počkej, cože? Na koho střílej? Jo, na... jo, my už střílíme na ně, aha. No jo, ty ztráty jsou cena za to, že se kochám a že spíše, než abych se věnoval tady našim vojákům, jo, než abych tady poslal třeba tenhle ten regiment, aby pomohl těmhle, nebo tenhle, aby pomohl těmhle, teda tenhle a těmhle, tak se radši kochám tady mamutem, jak útočí na... Hala, partníci, no to sice asi nebude zrovna nejlepší nápad, ale oni zdrhají, ne? Oni nemají už, no jasně, už ne, nejsou nebezpeční, tak. A můžeme to prosím zrychlit, už je konec stejně. Kde máme ty pejsky? Tady. Myslíte, že můžete jet zajet sem? Tady blokuje, Frog to tam blokuje. Frogu, pojď si taky zabojovat, ty jsi zničil bránu, ale jinak jsi nezabojoval. Se zmáčkli. Hrozný masakr. Musí být těžce unavený, velmi unavený, no, krutý mamu. Co je tohle? Přátelská. Tady se ani nezabojoval, chlípník. Bůhví, co tam dělal, chlípník jeden. Flagelanti, no oni se nevzdávají, no, ty krásy, ty berserkři utrpěli brutální ztráty. Wow. No, bych mohl třeba poslat sem, posily nějaký. Debilní flagelanti. Ty třeba palcátama je mlátěj. Můžete jim pomoct? Co tady děláte, volové? Kolik jich je? Pět jich tam je, nebo kolik?
Jo, pětých je už jenom. A, hurá. 4, 3. No. Se čekalo na Flagellanty, ty bláho. Ježišmarja. Končíme bitvu. My tam zmasakrovali celý oddíl Berserkrů normálně. To by člověk nečekal. Wulfric si to rozdal s Borisem Smrtonošem. Ztráty solidní. To se dalo čekat při manuálním útoku. A tak jako... Ono, když útočíte takhle manuálně, tak se mi zdá, že prostě není možnost využít jakoby úplně všechny jednotky. Jo. Třeba úplně pro ty vlky nebo tyhle ty psy tam nebyl prostor nebo pro jízdu. Jo, buď to zabrali mamut s trolama, nebo tam byli hrdinové a na hrad by samozřejmě je nedáte. Možná ty by tam šli. Ale jako, když to dáte automaticky, tak se mi zdá, že ten počítač samozřejmě jakoby počítá se všema jednotkama, i když úplně jako v reálu by nebylo lehký je využít. Ale jako berserkři sice utrpěli brutální ztráty, ale 176 zabitejch. Ty kráso. Mamut 116, trolové 114 a ani škrábnutí na nich nebylo. Nice, super. Rozhodné vítězství. Kolik peněz? 3,5 tisíce. Tak, my to vykrademe. Určitě. A pak to vydrancujeme ještě. Mohl by to Trog vydrancovat teďka. Já myslím, že Trog by mohl... Já budu muset ale spojit ty berserkry asi. My to uděláme takhle, hele. My dáme sem a spojíme to. My je spojíme, takže budu mít už 3 regimenty tam, konečně. A... Že bychom tenhle regiment dali semhle a spojili je tady. Jo, to by šlo. Tak, dobře. Vás teda spojíme. Což nechá takhle, to je výborný. A... Vás spojíme teda takhle, což bude tak. Protože já nechci zase, aby mi ten regiment umřel, že jo. No a teďka nemůžu, sakra, furt mám nutkání to dělat v jednom kole. Nevím proč. Přijde, že to muselo někdy prostě jako jít. Že to není jen tak. No, dobrá. Vybudujeme si trošku ještě tady zázemíčko v těch našich sídlech. Tohle to se teďka ujistím, že to máme... Jo, tohle to potřebuju. Tohle se ujistím, že mám všude na dvojice aspoň. Takže 2, 2, 3, dobře. Za to kečeplý tábor sarlů, to je tady. A je tady. 3 a nikde jinde to není. Tady to máme, temná pec, to nepotřebuji. Pevnost osudu, jo, to jsme tady. Tohle dává rychlost výzkum náklady na udržování pro všechny vojska, to je dobrý, to si beru. Tady si dáme svatyně chaosu, veřejný pořádek, to i s pořádkem není vůbec problém. Tohle úplně nepotřebuji, gremlinský sněm. Jo, tady potřebujeme tohle. A v katamským monolitu. Co postavíme v katamském monolitu? Če. Generované příjmy, náklady na stavbu pro všechny budovy. Ale to je dobrý, to beru. Což by teda jakoby naznačovalo, že bych měl počkat, až se mi to postaví, abych stavil, jo, trolí forty součástí, dobrý, bionický svými součástí, zátoka, ledových chyry součástí, zátoce uděláme co? Tady mám, tady můžu všechno, tady mamuty, co potřebuji pro mamuty? Zkázonosné pece hrnčířské, jo, no ale to potřebuji. To potřebuju postavit... Tady.
Takže tak. A... Kožení vlci ve zbroji. Dobře. Tady postavíme co? Že by ten důl na tu železnou rudu? Nebo zátoka, že bychom tady postavili... Ale na nás asi nikdo útočit nebude úplně. Tak řekl, než na ní zautočili všechny tři klany bestý. Tady postavíme tohle. Náklady pro stavbu budov. Je to důležitý teďka? V téhle fázi už. Železo. Můžeme s někým vůbec obchodovat? Můžeme s Bretoncema, můžeme s Marienburgem, můžeme s Ostlandem. A mám nějaký pocit. Něco mi říká, že asi nebudou chtít, hele. Nurskanský obr, ty kráso. Co tady potřebuju? Temnou pec, jo, to potřebuju. To budu mít. Tak. Tak já nevím, co tady, ty bláho. Kdybychom tady postavili ty jezdce, abych jim měl tak nějak všude. Nebo tady postavíme... To se mi zdá takový zabitý. Růst úplně nepotřebuju, náklady na udržování. Náklady na udržování jsou fajn, hele, to se mi bude hodit. Tak, jo, to dáme takhle. Jo, a tím pádem se chci podívat teda na tu hromadu kořisti, jestli je to všude taky tak nějak upgradeovaný. Tohle určitě. Tady zatím teda nic stavit nebudu, protože peníze tak nějak docházejí. Pořibiště drakarů, jo, to je v pohodě. Čekaj, tak se vrátíme zpátky zase. Protože já mám pocit, že to nemám úplně všude. Tady to necháme teda. Tady to dáme. Tábor vargů, ten bude muset vylepšit, ten je na tom špatně, ale ten není úplně zásadní, si myslím. Co je tohle? Zdejší armády. Tohle. A už jsme zase na mizině, helejte se. Už jsme zase na mizině, zátoka čepelí, tam bychom teda mohli taky postavit tohle. Tak, výborně. Výborně, odklikneme kolo, je zajímavý, že nikdo nedostal žádnou zkušenost za tu bitvu, ani ti kouzelníci, kteří mají skutečně malou úroveň, to by mohli. Co je zdržet armádu? Zase negativní růst. Se zase pokoušel zdržet armádu. Tak, my to dáme automaticky. Jasně. A cože to sbíráme? Vránu, že jo? Jasně, takže vydrancujeme pro vránu. Zničení frakce, výborně, výborně. A výborně. Kurganský obchodník s otroky. Splení sídel. Počkej, máme ho? Nethrog. Ulfric. Já jich tady mám spousta, já jako na to úplně tak nějak celkem kašlu, jo, na tyhle ty stoupence. Náklady na stavbu úplně asi nepotřebuju, co? Ach jo. Rychlost pohybu po mapě, to se mi hodí, odolnost vůči magii. A proti lidem se to bude hodit, průrazné zranění. To je pro přiřazenou jednotku. Příjmy z nájezdu, plenění sídel 5%. Otázka, jestli tam nemám něco lepšího. Způsobuje strach a budí hrůzu, to by se nám mohlo hodit. Průrazné zranění, příjem z kořisti. Náklady na verbování, minus 10% pro jednotky mamutů. Aha, zkušenosti pro všechny jednotky. Aha, mamutů, to je jenom na mamuty. To je mamut. Krotitel mamutů, tak to dává smysl.
náklady na verbování jednotek, to bychom mohli dát Surtovi, že jo? Když bude verbovat pak tu armádu nějakou. Náklady na stavbu, to jsme měli, zajatce chycení po bitvě plus 12%, to úplně nevím, jestli potřebuju. Náklady příjmy ze všech budov, to bych mohl dát Surtovi taky zatím. A rychlost, a to už máme všechno přiřazený. Tak pro Wulfrika by tady připadalo v úvahu asi pouze průrazný zranění, anebo tohle. Dáme mu to takhle. Dáme mu schopnost. Snížíme to udržování teda. OK. Teďka všichni dostali level, to je úžasný. Teďka všichni. Velení, aspekt rytíře může zbuzovat hrůzu. Spojenec. Silně zvyšuje rychlost doplňování magie, silně zvyšuje magické. Hele, to si dáme, to se bude hodit. A to by dáme plamený. Ne, plášť. Průrazné zbraní, obrana zblízka, zranění způsobené zbraní, zranění způsobené střelbou. Dáme tohle teďka, výborně, ty máš, vy máte taky, ty všichni vylevlovali, to je neskutečný. A tady mu to budeme muset dát taky, to budeme šetřit právě pro armádu Surti Eka, ale možná, já možná asi... Norskanské troly, že bychom mu dali trolovou tu armádu, asi jo, asi to bude potřeba. Udát trolovou armádu, vzhledem tomu, že sám troll. Třpitivá roba, zbroj, velení, zbroj, jaký debuff dáme, tak výborně, super. Co ten Hochland? Co tady dělá ten Hochland? Já nevím. Půjdeme teda na Ostland. Kolik z něho je peněz? Je 12 tisíc. Wulfric nemůže. Že půjdeme takhle. To je nějaký agent. Chtěl by to nějakého agenta asi naverbovat taky. Jo, počkej, a Surtovi jsme chtěli dát tu... Ty vole, ten toho má. Praporce samý, ty máš... Náklady na verbování, jasně, veřejný pořádek, náklady na verbování, super, náklady na verbování jednotek mamutů, má krotitele. Rychlost pohybu po mapě, hele, to krotitele, to mamuta ti úplně asi dávat nebudu, dám ti, kde to bylo? Průrazné zranění, příjmy... Kořisti, náklady na verbování jednotek. To je jenom minus 2%. No, ale proč ne? Předměty žádný nemáme volný. A máme ruční zbraň. Wulfric a Throck mají, takže to dáme tobě. Průrazné zranění, to se bude hodit. Talisman. What the fuck? Wulfriku, proč nemáš tohle, Wulfriku, co? Ty blbče. Gundren Ovesen. Máme něco volného. Mučitelský meč. Mučitelský meč, komu bych mohl dát mučitelský meč? No, nikomu. Obsidiánový amulet, odolnost vůči magii, to Throck úplně jako nepotřebuje. Spíš bych mu dal opálový amulet, odolnost vůči zranění. Já bych mu dal rychlost, tohle, protože on je takový pomalej chudák. Počkej, neměl tam Throck ještě nějaký volný místa pro stoupence. Máš tady, ty vole. Tak, příjmy z kořisti po bitvě, průrazné zranění, přeřazená jednotka. Náklady, příjmy ze všech budov, nákaza chaosu,
Přímo z kořistí po bitvě. Tak. Dobrý. Dál. To byla trošku taková správcovská epizoda. A byla bitva, ty krásu. 38 minut. Ah! Co blbnete, lidi? Musíme to ukončit už. Dobře, tak na Ostlance nevydáme, protože to byste je to tady zničili. My se vydáme směrem, víte kam se vydáme? My se vydáme směrem domů totiž. My pojedeme domů, protože potřebujeme doplnit zase naše stavy. Jo, uhněte Throgovi, jede domů, Wulfric taky jede domů. Všichni jedeme domů. Doplníme stavy. Obměníme armádu a vrátíme se v plné síle, zautočíme, asi to projedeme rovnou na Altdorf, ne? Já bych to viděl, možná tady uvidíme, co vezmeme. Bestie nám dost teda pomáhají v tomhle, to mi přijde jaký zvláštní, ale budíš. No, oba jsme děti chaosu, takže to je v pohodě. No, jo, paráda, hele, to by šlo. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, což let's play za Norsku, ano, a my se jako že uvidíme zase někdy příště. Tak čau!